V Chebské galerii 4 je v těchto dnech k vidění výstava dokumentárních fotografií. Své snímky zde představuje přední český fotograf Pavel Štecha. Retrospektivní výstava s jednoduchým názvem Dokument nabízí téměř všechny slavné soubory černobílých i barevných snímků Pavla Štechy. Podstatná část je věnována dvěma zlomovým obdobím v novodobých dějinách Československa, rokům 68 a 89. Ukázky z dalších cyklů, jako například Majitelé chat či Obchodní domy, pak ukazují život v normalizačních 70. a 80. letech. Já jsem vždycky měl spíš tendenci jako si klást otázku, co jsme zač my Češi, a s tím souviselo, že jsem se věnoval, že tam byly dva klíčové momenty 68-89 a vlastně takový to bezčasí mezi tím, a já jsem vždycky pracoval v nějakých cyklech, vždycky ty cykly jsem si vlastně hledal podle toho, co je pro nás typické. Pro nás je typický, já nevím jak v Chebu, ale kolem Prahy je prostě spousta chat a chatažení, a je to takový únik vlastně od té společnosti, tak to pro mě bylo třeba klíčový téma. Pak jsem vlastně pokračoval jako jakousi kronikou s tou otázkou, co jsme zač dál, až do toho roku, dejme tomu 90, jako, a pak vlastně jsem už ten dokument opustil. No. V posledních letech se Pavel Štecha věnuje takřka výhradně fotografování architektury. Podílel se například na vzniku unikátních publikací Josip Plečnik, architekt Pražského hradu, nebo Millerova vila v Praze. A já jsem celou dobu jsem fotil architekturu, která tady samozřejmě není, a takže jsem začal víc fotit architekturu a nějak prostě už nebyl čas. Pak jsem dělal konkurs na UMPRUM, kde Vysoká škola městsko-průmyslová, kde jako otevřel se ateliér fotografie, což si myslím, že pro ten obor je strašně důležitý, že těch škol je už teďko víc a tak dál, a že vlastně patří mezi ty tradiční obory, už mezi malbu, sochařství, keramiku a tak dál. Tvorba posledních let je v G4 zastoupena barevnými fotografiemi pro módní návrhářku Danielu Flejšarovou, které zde mají výstavní premiéru. Tam mi jednou za mnou přišla a říkala, nechtěl bys to zkusit? Já jsem říkal, v životě mě moda nezajímala. Vždycky jsem spíš, mě zajímalo, co je pod těma šatama, ne ty šaty. A ona říkala, ale zkus to, tak já jsem to zkusil a bylo to vlastně docela příjemná zkušenost, ale pokračovat v tom asi nebudu. Snímky Pavla Štechy budou v Galerii 4 vystaveny do 15. listopadu.